Takže dobrý den, teď si představíme jednu takovou věc, která se jmenuje kolový řidičák. Tento průkaz slouží k identifikaci vašeho vozidla. A nyní si ukážeme pár faktů. Odborně se to nazývá elektromotor. Vyplníme si, ukážeme si, jak se to dá všechno vyplnit. Takže nemusíte samozřejmě vyplňovat všechno, stačí jenom něco. První si doplníme vaši výšku. To znamená, průměrně všichni asi mají 80 000 mm krychlových a na šířku 30 cm krychlových. To už tady mám doplněné. Dále spínač oko. Potom musíte ještě doplnit napínač řemene. Napíšete tady třeba řetěz. Tak. Dále vyškrtáte všechny tady ty čísla. Tak a takhle všecko. Dále budete vyplňovat další fakta. Hnaný stroj, kolo, všecko tady toto vyplníte až dolů. Teďka zatížení kilowattů, doplníte všechny kilowatty. Já jsem si tady dopsal třeba 380 000 voltů, což znamená 380 kW. Nějaké ty páteřáčky, ale to nevadí. Poznámky, zakázkové číslo, doplníte vaše identifikační číslo, což je kódex. Nevím, jaké máte vy, ale to vám potom nabídne policie. Potom doplníte náhradní díly, uhlíky, napíšete, kolik máte uhlíků, uhlíkové drážky, napíšete, kolik máte uhlíkových drážek, ložiska, kolik máte ložisko. Potom ještě napíšete provoz od do a záruka. Záruka dneska je 12.1. 18 tam psát nemusíte, protože to oni pak to aspoň nemusíte aktivovat. Ještě napíšete druh kolový řidičák. Tak, teďka už jsme si ukázali, jak můžete vyplnit kolový řidičák. Vy teď už to určitě všichni víte, takže už se mě nemusíte dále ptát. Tak, naschledanou.